Zdravím ženy pařny, tady je Michal nebo Dust a vítejte u dalšího, asi jenom to budu nazývat videa z Hearthstoneu. A já jsem si tady postavil nějaký svůj vlastní balíček z těch karet, který jsme dostali. Power of Spells se to jmenuje ten deck, můžeme se na něj jen tak v rychlosti podívat. A asi ho ještě pozměním, protože mi to úplně nevyhovuje. Ale než to udělám, tak vyzkoušíme, jak bude fungovat. Hodně je to založený na tom, že mám spell damage u svých minionů, to znamená, že mi to dává bonusovou damage na různý kouzla, jako je třeba Fireball nebo něco podobného, nebo Frostbolt. A taky mám hodně minionů, což znamená, že mám nějaký karty, které mě buffují, třeba jako tady ten, který dostane +1/+1 za každého miniona, který je na tom ve hře. Takže uvidíme, jak to dopadne. Zahrajeme si nějakou hru, možná pár her, jak se budu cítit. Dáme si custom deck Power of Spells. A zkusíme najít nějakého protihráče, který je hoden naší síly. Minule jsme jeden vyhráli, jeden zápas, já jsem hrál úplně s tím základním balíčkem. A tohle je zajímavé. To jsem ještě nikdy nezačal sekat takhle, ale... Pardon. Asi to je jenom tím, že jsme někoho našli. Jo, well the opponent. Paráda, tak si proti němu zahrajeme, uvidíme, co na nás nachystá. Paladin, jo. Takže paladinové, dokonce jdeme první. A nemá cenu nic tady toho, musíme mít nějaký karty, které jsou dobrý na trošku brzkou hru, takže žádný čtyřky nemá moc cenu vytahovat. A tady to je daleko lepší. Začínáme, bohužel nemůžeme nic udělat, tady to je taky fajn, takže ho necháme hrát další kolo, co se dá dělat. Paladini jsou samozřejmě otravní, protože jsou to prostě paladini jsou vždycky otravní. Tady můžete rozbít okna, jestli chcete. To je prostě ten důvod, proč jsou otravní. Taunt. Nemám rád taunt. Tady to je dobrá věc, jak jsem říkal. Když budeme mít hodně lidí ve hře, tak... Když budeme mít hodně lidí ve hře, tak bude mít spousta damage a spousta životů. Taky jsem vám neukázal, že můžete kliknout pravým na tohohle a přivítat někoho. A můžeme na něj skvelčnout taky. Já, když budu hrát tohle, on mi ho nezabije. Ale ani mi to, ale víte co, budeme hrát. Máme těchto milionů, máme dost. Měli bychom být trošku míň. Tak se mu to nelíbí. Tady, orlovi. Měli bychom být trošku víc liberální s použitím našich minionů. Takže on používá taky mana crystal, on když začíná jako druhý kolo, tak má v podstatě, že si na jedno kolo může přidat manu. A tady to se mi vůbec nelíbí, protože mu přidal 1/1. Teď budou točit do mě, což je fajn. S tím pravděpodobně nic neudělám a aspoň, co já můžu udělat teďka, buď to můžu použít Frostbolt a dát mu 4 damage, což by bylo fajn, protože já do něj stejně musím zautočit, nemůžu tady tím zautočit do tohohle. A nebo můžu hrát tady to a pak zautočit na tohohle, jenže to mi nepřijde jako dobrá strategie. Nebo můžu hrát tady toho, jo, dimenzujeme plus one attack. Můžeme dát +1 attack a zabít tím tohodle. Ale když udělám to, co jsem chtěl udělat, tak mu zabijeme 2. Takže to uděláme takhle. Dáme se 4 damage od vejpání, bude mu to dávat jeden navíc, ale to nevadí. A teďka doděláme tady toho chlapce. Tak. A půjdeme dál. Jsme sice trošku na tom ne úplně dobře s životama, nebo ne úplně dobře, ale máme méně životů než on. Ale s tím se budeme muset nějak vypořádat později. On hraje svůj hero spell, což znamená jedinou věc, že nemá pořád něco hrát a teď to začne být zajímavý. Já můžu hrát tady toho
který mi nabafuje nějaký damage z tohohle, což je super. A pak budu mít ještě jeden a s tím jedním nic neudělám. Nemáme tady žádný dvojky a nebo můžu rovnou dát až za 4, 6 damage. Jenže, když tam budu mít tohodle, tak to bude daleko lepší příští kilo. On, příští kilo? Příští kolo, protože to bude dávat o jeden víc damage. Takže to zkusíme tam hodit. Jo, pravděpodobně. To má spousta životů, což je dobrý. Škoda, že nemáme ještě jeden. A kdybychom měli třeba tu korunku, tak jsme si mohli přidat jednu manu a zabít ho, ale nemůžeme. Takže ukončíme tah a necháme další kolo. Teď vidíte, že to dává 7, což je dobrý. Kdybychom dostali ještě pár dalších, on mi ho teďka zničí, 3 damage, tak aspoň se mu to vyplejtval a pravděpodobně ho dodělá tady tím a tím ho zabije a teďka nemůžu nic dělat. Což mi úplně příliš nevadí. Teď můžeme zahrát tohle, ale bude to trošku plejtvání, jelikož nemáme na poli žádného miniona. Ale asi tady začnu hrát tady ty. No jo, když tohle kolo zahraju tohle, tak on vyvolá tady prasátko, vidíte? A prasátko je prostě prasátko, můžu takhle mu dát lehce jeden damage. A tady ten příští kolo už dostane plus 2-2, takže bude mít 6-6 a když tam vyvoláme ještě tohle, tak to budou další dva. Uvidíme, jestli to vyjde. Máme trošku teďka kontrolu nad tím, nad hrou, protože on nemá žádný miniony ve hře. Těžko říct, na co to hraje. Charge, tak to není dobrý, protože mi zabije tohle. Pokud nebude útočit rovnou do mě, samozřejmě. Co, na koho budeš útočit? Budeš útočit rovnou do mě? Tak, ne. Já jsem si to říkal. Daleko chytřejší by bylo zabít to prase. Naprosto upřímně. Tady to nezabiješ, chlapče. To ti bude úplně k ničemu. A on bude útočit do mě. Fajn. Co teďka? Nic z toho nakonec nebude? Máš jenom jedna manu, hele. Takže asi si moc vyskakovat ani nemůžeš. On mi přenechá kolo. A Frostbolt je dobrý. Škoda, že nám nevyskakují žádný plus damageové. Protože To bychom mohli naložit solidní damage tady s těma dvěma věcma, ale ještě pořád je máme v zásobě, takže já vyhodím dalšího tohle a začneme hrát trošku zlehka na ty naše synergie. Vyhodím ještě tady toho. Dám každému plus jeden atak. A teďka zaučím takhle na něj. Tak dám mu 5 damage. A teďka, když ho hodíme příště, tak bude mít 9-9. Samozřejmě, pokud mi nikoho z nich nezabije. A uvidíme, jestli může. Protože ta možnost tam pravděpodobně asi je. Mimo ještě můžeme samozřejmě dát 9 damage tady tím. Což je taky moc pěkný. A vezmeme mi tady toho. Pravděpodobně, já bych šel nejspíš tady potom, bejte bohu, hele. Ten tam přidává 4 damage v podstatě, dalo by se říct. Jo, dobře, ale to byl jenom jeden. Fajn, a teď mi zabije tohle. Dobrá, to není úplně tak hrozný. Taunt je fajn. Divine Shield. Dobře, to znamená, že zablokuje jeden útok. Spell damage plus 4. A teda plus 4. Spell damage plus 1. A tady to. To je v pohodě. Jak my to uděláme? Jo? Já bych se pravděpodobně měl zbavit nějakých jeho karet, takže tady tím zautočíme na tohle. A pak tady tím zautočíme na tohle. Protože tady tím se zbavíme toho shieldu a zabije ho to, což je, stává se. A pak asi budeme hrát toho Medžaje a uvidíme, jestli nám tam vydrží do dalšího kola. Zkusíme to. Budeme do tebe. Tak, ten se zabil. Teď tady toho dodělám. Čáš, to už nic nedělá, Battlecry to už taky nic neudělá. Teď tady toho doděláme. Tady tím jedním, nebo přežijeme samozřejmě, což je fajn. A jelikož, jo, my vlastně můžeme udělat to, že pojedeme takhle. To uděláme. Pojedeme takhle.
A hodíme mu tam jeden Frostbolt, za to, že je kamarád. A ukončíme kolo. Tak. Možná jsem se měl zbavit tohohle, protože tam teďka bude dělat lehký bordel. Ale to nevadí, tohle byl poměrně dlouhý tah. Takhle dlouhý tahy normálně nemývám, ale musel jsem se nad tím zamyslet. Jediný, co je špatný, když bude mít nějakou kartu jako Consecration nebo něco takového. Což dává 2 damage v určitý oblasti kolem vás. Tak, a Divine Shield, to je hodně, hodně nepříjemná věc. A ještě si zregeneruje 6 životů. Což je daleko nepříjemnější. No, uvidíme, co dostaneme na kartu. Třeba dostaneme něco jako Arcane Intellect a budeme si moct vzít aspoň 3 karty, když nic jiného. Tak to už ani nevadí. Toho příští kolo doděláme aspoň tady tím jedním a bude to bez problémů. Tohle je taky dobrá věc. Když to zahrajeme, tak nám vyhodí další karty. Což je dobrý. Takže to uděláme. Jediný problém je, že tady on má tady toho, tady tu taunt věc. Jo? Která se mi tam ani trošku nelíbí. Teďka musíme zautočit na něj. Pokud chceme něco udělat. Jenže problém je v tom, že on... On to může blokovat a to se mi vůbec nelíbí. Ale když to uděláme takhle, a pak mu dáme jeden tady ten. Chcete si vyplejt vám 2 many, ale já se ho potřebuju bezpodmínečně zbavit. A uděláme tohle, tak ho to dodělá a ten náš pořád přežije ještě. Takže pořád máme plus 1 damage do tohohle. Teďka si nejsem jistý, jestli to byl úplně chytrý tah, jo. S tímhle balíkem ještě nejsem úplně tak seznámený. On nám ho zabije. Dobrá, se nedá nic dělat. Stane se, teďka mi pravděpodobně zabije toho jednoho Dragonlinga. A tady toho nesnáším. Jo, tam taky máme, ale... Stormwind šampiona. 6 damage je zlý. Toho pravděpodobně budu muset zabít tím Fireballem. A nic jiného mi nezbyde. Takže... ho zabijeme Fireballem. Tak. Asi. Jinak to nevidím. Jako rád bych dal těch 6 damage, ale musíme se zbavit tady toho chlapce. Máme tam ještě jeden Fireball, takže třeba ho dostaneme. A pak vytáhneme tady toho, který bude 6-6. Jo? Ježiš, já jsem nehrál tady těma. Já jsem blbec. A já jsem tak pospíchal, že jsem nehrál tady těma dvěma. To jsem tak zkazil, ani nevíte jak. No, nedá se nic dělat. Ono mi teďka může dát spousta damage, což je špatný, protože já začínám rapidně ztrácet životy. Ale ještě máme v balíčku Flamestrike, pokud se nemýlim. A ten by nás teďka zachránil, kdybychom si ho vytáhli. Takže já tak nějak doufám v něj. Nevytáhneme si to. Ale tohle je taky dobrá věc. Je s tontem. Což je super. Pardon. Takže na něj budou muset útočit. Já budu moct zabít tohodle a přežít. Budu moct zabít tohodle, což asi udělám. A tím se zbavím... 3 damage celkově. Tohle dává jeden damage, tohle dává taky jeden damage. Já bych mu rád zabil tohle, ale bohužel nemám jak. Tak mu zabiju aspoň jednoho z nich. Tady ten už hrál. Tak mu zabijeme. Zabijeme mu tady toho. A budeme útočit do něj. Takže tenhle sice umře. Pravděpodobně příště. Ale to se nedá nic dělat. My tam budeme mít. Tenhle neumře, pokud nebude mít nějakou hustou kartu, jo. Tak tenhle neumře, s tím nemůže nic udělat. Může si akorát vyrobit dalšího. Což je fajn, může na něj zaútočit dvakrát. Protože nemůže vůbec nic dělat.
A oni mu všichni poumírají, což je hodně super. A tady to je taky dobrý, teďka můžeme hrát tohle sto. A můžeme hrát tohle sto. A asi uděláme, tady toho bychom mu měli zabít. To jako bez pochyby. A nebo, že bychom ho prostě půjdeme do něj. Prostě půjdeme do něj. A zkusíme ho zatlačit co nejvíc ke zdi. Budeme doufat, že nám příští kolo nedá 18 damage. Což si myslím, že by se nemělo a nemuselo stát. Že si někoho vyvolat. To mě celkem nezajímá. Musíš zaútočit s jedním na tohle. Co chceš dělat? Nemáš šanci. Pokud se nevýhluješ, tak nic neuděláš. Deal one damage. Heh. Proč ne? Tohle to zabije, což je úplně super. To nevím, proč to dělal. Asi věděl, že nemá šanci. To znamená, že prohrál chlapec. Takže mu dáme jednou well played. Hodíme ještě Arcane Explosion, aby jsme mu zabili všechny. A doděláme ho. Tak vidíte, jak to vyšlo. Tenhle balíček, musím říct, že je hodně pěkný. Ta synergie se tam ke konci projevila úplně nádherným způsobem. Takže všechno vyšlo. Já příště budu asi dělat další videa, ale dneska to ukončíme tady. Viděli jste ukázku mýho novýho balíčku. Pokud jsem si vodemkl nějakého paladina, což je fajn. A pokud se vám video líbilo, samozřejmě pokud chcete vidět další, tak znáte to, hoďte tam like. A pokud jste prostě jen tak chtěli hodit like, tak rozhodně vám v tom taky nebráním. A uvidíme se příště. Mějte se.